Dobrý den, vítejte v televizi Liberland. Tak, včera jsem se byl podívat na natáčení Uvolněte se vlastně dneska se to jmenuje Show Jana Krause, že jo? Natáčení pořadu Show Jana Krause v divadle Archa v Praze, který se bude vysílat dnes večer. Šel jsem se tam podívat hlavně proto, že bylo avizováno, že se natáčení zúčastní jako host Vít Jedlička, prezident Liberlandu, a zajímalo mě, co se tam bude dít. Tak, určitě se na tu show dneska večer podívejte. Ta show je samozřejmě v televizi trošku prostříhaná, ale na internetu v Show Jana Krause na kanálu YouTube můžete potom zhlédnout vlastně kompletní verzi, myslím, že až od středy, vlastně dneska je středa, tak ve čtvrtek ráno. Ve čtvrtek ráno by tam měla být už i kompletní verze. Dozvíte se něco nového? No, pokud jste sledovali předchozí rozhovory s Vítem Jedličkou, ať už v novinách nebo v televizích, tak se v podstatě nedozvíte až tak moc nových informací. Dozvíte se, jak Liberland vzniknul, dozvíte se, jaká je situace na místě, dozvíte se, že se pořádá party a že máte přijet. Nicméně, to, co je velmi zajímavé, vlastně, tak to je to pojetí, se kterým Jan Kraus pracuje v tom svém pořadu ve vztahu k tomu Liberlandu. Jan Kraus, jak známo, dělá zábavný pořad, no zábavní, takže jde hlavně o to, aby to byla legrace. Ale zároveň je to, dejme tomu, novinář nebo publicista, který poměrně ostře vyjadřuje své postoje k politice, k věcem, které se mu líbí, které se mu nelíbí. Takže poměrně jasně dává najevo, co se mu líbí, co se mu nelíbí. Kdybych měl shrnout jeho postoj k Liberlandu v rámci toho včerejšího natáčení, tak byl asi takový, jaký jsem očekával. To znamená, ten postoj byl takový, že on se ptal velmi věcně na konkrétní věci. Samozřejmě občas tam byla příležitost hodit to do nějaké legrace nebo do nějakého vtipu, ale v podstatě to jsou ty satirické komentáře, které se zdají být legrační a vtipné, ale v podstatě míří hodně k jádru věci. Takže Jan Kraus vůbec vlastně se nezabýval tím, jestli Liberland vzniknul legálně, jestli mohl vzniknout a jestli to není jenom nějaká hra, to vůbec pro něj nebylo téma. Naopak mluvil s Vítkem Jedličkou jako prostě s člověkem, který to založil, a mluvil s ním o praktických věcech. Občas zabrousili trošku do té politiky ve smyslu, jako že Jan Kraus doporučil, že by bylo lepší, nebo že by bylo výhodné vlastně jako jednat s velmocemi světovými, protože pokud vlastně Liberland bude uznán ze strany jedné velmoci nebo jednoho většího státu, pak je vlastně jedno, co na to budou říkat Srbové nebo Chorvati. Pak se tam rozebírala docela dlouho otázka, vlastně, jak se vyřeší nějaká obrana, případně spravedlnost na místě. To Jan Kraus vidí jako docela zásadní téma, takže na otázku, kdo to tam zajistí, Vítek teda odpovídal, že tam budou šerifové, třeba až 50 šerifů, který to zajistí. Jan Kraus na to kontroval, že pak přijede jeden tank, který všechny ty šerify pověsí na hřebíček. Takže tam jsou i docela zatím v tom rozhovoru skrytý takové praktické otázky. Samozřejmě padlo tam téma daní, padlo tam téma toho obydlování, osídlování. Nicméně byla to zábavná show, ve které se možná, když budete pozorně poslouchat, možná tam poodhalíte nějaké signály na to, na čem se právě pracuje nebo co se právě chystá. Zajímavá je vlastně ta otázka na to, jestli jsou nějací lidé na místě, protože samozřejmě tam velkou roli hraje švýcarská skupina, nebo původně švýcarská skupina Liberland Settlement.
Corporation nebo Liberland Settlement Association. To jsou vlastně dvě skupiny nebo dvě organizace. Ta korporace to je vlastně komerční investorská skupina a ta asociace je nějaké dobrovolné sdružení lidí, kteří chtějí pomáhat s tím osidlováním. Nicméně vlastně je teda podporovaná přímo tou investorskou skupinou, to znamená, je tam prostě ne v Liberlandu, ale na protější straně, na srbské straně, na protější straně Dunaje, je teda nějaký základní tábor, kde jsou trvalé lidi, většinou to jsou teda Švýcaři, kupují tam auto a další věci, které jsou vlastně potřebné pro to trvalé fungování. Mají tam agregáty na výrobu elektriky, mají tam Wi-Fi, mají tam prostě kompletní všecko, co potřebují k tomu, aby mohli tam dlouhodobě být. A mají to připravené tak, aby mohli ten stan zabalit a přenést ho vlastně do Liberlandu a tam ho znovu postavit, jakmile to situace umožní. Tak a tady ta tématika zdá se začíná být malinko jako ožehavá, protože tady ta skupina si vlastně na ten část Liberlandu, na ostrov, který je součástí Liberlandu, tak trošku začala dělat jakýsi nárok. Nicméně až v době, kdy už území Liberlandu bylo vyhlášeno jako státem Liberland nebo republikou Liberland a byl zvolen Vítek Jedlička jako prezident, to znamená, teď tam došlo k nějaké jakési, dejme tomu, politické dohodě, kdy obě strany, jak prezident, tak Švýcaři vlastně říkají, že spolupracují a že se vzájemně podporují, což je určitě dobře, protože jinak to ani v této situaci nejde. Ale na druhou stranu určitě tam je z obou stran cítit jakási opatrnost a jakési hájení vlastních zájmů. Takže to je jedno z těch témat, které je velmi zajímavé. Určitě i když Vítek říká, že jsme sluníčkový národ a sluníčková země a všechno je OK a s nikým nebudeme válčit a podobně, tak určitě ty pnutí i uvnitř vlastně těch aktivistů, kteří se nějakým způsobem chtějí podílet na tom, aby Liberland vzniknul, tak určitě nějaká pnutí vznikají, jsou různé názory na to, jak by se mělo postupovat a ty názory samozřejmě budou v nějakém střetu. No a teď je asi klíčový, jestli se vlastně podaří panu prezidentovi vlastně ukočírovat všechny ty proudy tak, aby nestratil kontrolu nad tím děním, nestratil kontrolu vlastně třeba i nad tím územím a byl schopen vlastně nasměrovat energii všech těch, řekněme, frakcí nebo všech těch zájmových skupin, které se postupně jako objevují v tomhletom poli, tak nasměrovat tu jejich energii takovým směrem, aby to bylo ku prospěchu věci. S tím teda souvisí další téma a to je to, že samozřejmě se pořád omílá dokola, že je 330 000 žádostí o občanství, 130 000 jako míněno seriózně, to padlo včera taky v tom rozhovoru. Je zcela nespochybnitelný, že je spousta lidí, kteří nabízejí svou pomoc, nabízejí svou aktivitu, nabízejí peníze, nabízejí investice a tak dál. Ale to, co je v současné době problém, který samozřejmě logicky vyplývá z toho, že ta republika vznikla teprve před měsícem, tak ten zásadní problém je v tom, že na ty nabídky v podstatě není nikdo schopen efektivně reagovat, protože ta struktura vnitřní toho státu nebo té vlády se prostě teprve tvoří a teď bude naprosto klíčový, jak se podaří tu strukturu rychle dát do hukupy, aby dokázala efektivně reagovat na všechny nabídky pomoci a efektivně se vypořádat taky se všemi nástrahami. No, zakončil bych tady ten krátký komentář tím, že osobně se domnívám, že celý projekt v tuhletu chvíli už není ani o tom, jestli Liberland vzniknul legálně, není ani o tom, jestli Chorvati nebo někdo jiný dovolí vlastně, aby se na tom území něco dělo, protože
tam jsou všecko, v těch oblastech jsou signály, že to jsou věci, které jsou řešitelné a je možné, nebo je docela pravděpodobné, že se je podaří nějakým způsobem překonat. To, co si myslím, že je naprosto klíčový v tuto chvíli, a to je to, aby ten projekt získal nějakou stabilitu a získal nějakou důvěryhodnost. Jednak potřebuje získat nějakou důvěryhodnost samozřejmě navenek, to znamená formou nějaké diplomacie a nějakým rozumným zacházením s médií a s komunikací směrem ven, ale ten projekt potřebuje taky získat nějakou důvěryhodnost směrem dovnitř, to znamená směrem k těm lidem, kteří na něm pracují a směrem k těm občanům nebo zájemcům o občanství, kteří se snaží s tím projektem pomoct. Bohužel zaznamenal jsem v mnoha případech, že lidé už začínají být z některých věcí zklamáni, otráveni, to právě proto, že nabízejí svou pomoc a nabízejí svoje know-how a podobně a často se nedočkají buď žádné odpovědi, žádné reakce, nebo nějaké reakce, která je v podstatě úplně nekompetentní. Jak říkám, je to zcela pochopitelný, ten stát vzniknul přes noc a nebyla žádná příprava, nebyla žádná infrastruktura připravená, nebyla žádná armáda, žádná politická strana, která by to připravovala a čekala na převzetí moci. Prostě byla to v podstatě spontánní aktivita, takže žádná taková struktura prostě není připravená, nefunguje, ale pokud by se nepodařilo v poměrně krátké době sformovat tu strukturu, respektive nastavit tu komunikaci hlavně s těmi podporujícími lidmi, tak, aby skutečně mohli podporovat ten projekt a taky, aby mohli, aby prostě vnímali, že jsou nějakým způsobem za to oceněni, nebo ani nejde o to ocenění, ale aby se ty věci dělaly nějakým způsobem smysluplně, kompetentně, tak pokud se tohle nepodaří, tak tomu projektu prostě hrozí vnitřní rozpad, vnitřní rozklad a jak známo, revoluce požírá svoje vlastní děti, takže nevím, jak by to probíhalo legislativně, ale samozřejmě, že pan prezident si zcela legitimně musí položit otázku, jak dlouho bude prezidentem a co stihne udělat a jestli nějakým způsobem se nemůže stát to, že vlastně do čela té vlády současné provizorní se nějakým způsobem dostane někdo jiný, což asi není úplně možný, protože ten dočasný sbor prostě je takový, jaký je a volby ještě jako neproběhly, takže v zásadě to asi není úplně reálný, aby se to jakoby stalo, ale to, co samozřejmě jako hrozí, je, že ty vnitřní zájmy nebo ty zájmy různých skupin, které se v tom projektu podílejí, budou různé věci blokovat a podobně a to by celé věci příliš neprospělo. Takže popřejme Liberlandu, hlavně panu prezidentovi, aby se mu podařilo co nejrychleji zkonsolidovat profesionální tým a aby jsme se dostali z takových těch party a z té zábavy a z těch komentářů, jako že je to všecko úžasný a sluníčkový a že nic není problém a že všecko půjde, všecko bude, tak abychom se dostali do reálných kroků a vytvořili vlastně prostředí, aby lidi, kteří jsou připraveni ten projekt podpořit, aby v něm efektivně mohli začít nějakým způsobem fungovat. Tak, to je všecko. Mějte se krásně a třeba někdy příště u dalšího komentáře.